Miloslav Švandrlí Příšerný kočár Škoda, že byli v Chotěboři tak útlocitní a bojácní. Přijít o tak báječné strašidlo je téměř zločin. Jinde straší bezhlavý rytíř, zazděná jeptiška nebo černý pes s ohnivýma očima. Ale Chotěbořští se mohli chlubit příšerným kočárem. Jenomže to bylo sousto, které při své bázlivosti nedovedli spolknout. Zásluhu o tak atraktivní strašení měl bývalý pán Chotěboře Rašín. Byl to kruťas, mizera a lakomec. Dokonce prý s oblibou znásilňoval děvečky. Ale umřel a v hrobě nenalezl klid. Tak se producíroval v Chotěboři i po smrti. Když se blížila půlnoc, Ozval se z východní strany dusot koňských kopyt. A pak se přiřítil rašínu v kočár. Byl tažený třemi páry bujných jako úhel černých koní a navíc jim z nozder šlehali plameny. Nádherná podívaná. Rámusu bylo taky dost a od půlnoci do jedné si v chotě boři nikdo ani nezdříml. Asi proto se občané chtěli příšerného kočáru zbavit. Zašli na faru a prosili kněze, aby s tím něco udělal. Kněz, který byl trochu honěný v magii, sestavil bojový plán. Vzal si sebou na půlnoční výpravu skupinu odvážných mužů, které vyzdobil meči. Tím měli při knězově zaklínání setnout trašínově hlavu. Řekněme rovnou, že se to nepovedlo. Sotva odbyla půlnoc, přiřítil se příšerný kočár jako bouře. Kněz s připravenou monstrancí sice začal se zaklínáním, ale koně přidali na rychlosti a hrdinové smeči couvly před plameny šlehajícími z jejich nozder. Kočár se řítil dál a bylo slyšet jen rašínovo pochechtávání. Neúspěšní muži se rozhodli navštívit astrologa, kterým nebyl nikdo jiný, než profesor na penzi, který kdysi přednášel na univerzitě v Královci. Tento profesor pravil, že strašení může ukončit jen člověk, který se narodil s Rašínem na stejné planetě, nejraději však v tentýž den a v tutéž hodinu. Nehledali ho dlouho. Zjistili, že v Chotěboři žije sladovník, jehož matka dělala Rašínovi kojnou nebyl problém siláka a opilce uplatit dobrými penězi. Takže se pokus opakoval. Opět se přiřítil příšerný kočár s ohňostrojem a znovu bylo slyšet rašínu v smích. Jenomže sladovník se postavil kočáru do cesty a koně se zastavili. To udivilo Rašína natolik, že vystrčil z kočáru hlavu a v tu ránu mu uletěla. Sladovník mu ji setnul mečem. Koně zaržáli a zmizeli i s povozem. Pouze Rašínova hlava se kutálela po silnici, až bloňkla do nedaleké studánky. Tady ještě tři dny obíhal ohnivý pes a žalostně vil. To je všecko. Jistě souhlasíte se mnou, že by Rašínu v kočár přilákal do Chotěboře značný počet cizinců.